já jsem tady odsud, vlastně jsem se narodil, žil jsem tady vlastně na Filipově huti a vždycky jsem tady chtěl prostě mít svoji chalupu a dělat v lese. Tak to domluvený, Herberte. Gerte, pojď sem, počkej, mi nezadejte. Tak čau. Pak jsem se seznámil teda s Helenou, která je teda z Prahy. A ten můj nápad jí nadchnul a vlastně společnými silama jsme vlastně vybudovali tenhle penzionek malej. Díky tomu, že vlastně je to ekologická stavba, používáme ekologický palivo, topíme dřevem, máme dřevěný okna, recyklujeme odpady, tak vlastně jsme získali certifikát originálního produktu Šumavy. Penzionek má 4 pokojíčky, jsou to apartmány, na každém apartmánu je vlastní sociální zařízení, kuchyňský kout, kompletně vybavený, televize, máme připojení Wi-Fi, jeden apartmán je 4lůžkový a 3 apartmány jsou 3lůžkový. Když sem přijdou v létě, je to dobrý východisko na výlety, to znamená, že když jsou u nás lidi, tak tady celý týden auto stojí a využívají toho strategického místa, že můžou vyrazit do všech koutů, tady odsud, to znamená na Březník, na Poledník, nebo na Bučinu, nebo na druhou stranu. Vlastně díky nadmořské výšce, která je 11 metrů nad mořem, tak jsou tady velice kvalitní zimy, že tady dostatek sněhu. Tím pádem vyplývá, že prostě pro ty běžkaře je to tady fakt ráj. Za barákem máme najetý stopy, je tady najeto asi kolem 300 km vlastně v blízkém okolí. Ten náš penzionek je ideální pro rodiny s dětma a pro rodiny nebo pro lidi, kteří hledají klid. A máme vlastně ovce, slepice, kachny a vlastně když jsou tady ty děti, tak prostě mají vyžití na celý den. A z toho vyplývá, že vlastně si sebou můžou přivést i svoje domácí mazlíčky.